a nakonec detergenty. Tedy například univerzální čisticí prostředky, čisticí prostředky do kuchyně, na mytí nádobí, oken a podobně. Ani ty nesmí zatěžovat životní prostředí a zdraví. Musí obsahovat méně toxických látek a být snadno rozložitelné. Při výrobě recyklovatelného obalu musí být brán ohled na příznivý poměr jeho hmotnosti vůči počtu obsažených dávek. Účinnost se prověřuje nezávislým laboratorním testem. V neposlední řadě musí obsahovat přehledné informace pro uživatele, jak ho správně dávkovat, zda a jak používat teplou vodu a podobně. Zajímá vás víc o ekoznačení? Podívejte se na www.ekoznačka.cz.